ptám se, jaký byl let? To je normální. Co se tam stalo s tím letadlem? Kliněte se. Pane, s někým se nemluvím. Bylo to otravný nebo únavný? Ne, v klidu, úplně v pohodě. Jak se těšíte, jak jste se těšil do Česka na atmosféru hokejovou? Tak opouštět Floridu není nic jednoduchého počasí. Ale se na druhou stranu to je hokejová atmosféra a blíží se mistrovství světa. Docela jsem se těšil. Jaký byl ten hlavní důvod, že změnil to rozhodnutí? Je to ta Praha, nebo je to Vláďa Růžička, nebo to, že se ti dařilo na té Floridě? Víš co, tak já si nemyslím, že moje povinnosti, abych někomu vysvětoval, proč jsem se tak rozhodl, nebo ne, ale pokud to chceš vědět, tak nechci si jedno vyčítat, chci mít čistý svědomí z toho, že jsem udělal maximum pro to, když, nebo aspoň pomoct někomu, když mě o něco požádal. Cítíš, že tady to mužstvo má na to uspět? Jako na to, jak se skládá, se zbavil z Ružovou? Já jsem se z Ružovou bavil tak minutu maximálně. Jo, takže plán je takový, že zítra pojedu do Brna a tam si sedneme a pobavíme se celá dál. Žádali vás fanoušci různýma sítěma a takhle? Nesledoval jsem nic. Platí teda to, že si sednete a že bys teoreticky mohl? Přesně tak. Uvidíme, jaká bude situace. Hlavně nesmí zapomenout, že spousta hráčů vypadne z prvního kola. Uvidíme podle toho, kdo přijede a potom se rozhodneme. Jsme dospělí lidé, tak se dokážeme domluvit nějakým způsobem. Já nic necítím. Jsem zrovna teďkom přiletěl. Uvidíme, jak to bude vypadat. Jak se cítíš potom? Přesunu jakoby na tu Floridu, jako herně, psychicky, je to teďka už dobrý, jako jsi spokojený? Tak situace se stává vždycky z nějakých důvodů a já jsem dostával takovou příležitost po výměně trenéru v New Jersey a z ničeho nic, prostě jsem byl vyměněný na Floridu, kde jsem dostal novou šanci hrát hokej s kvalitníma hráčema. A myslím si, že jsme hráli velice kvalitní hokej, že jsme měli všechny zápasy, které já jsem tam byl, jsme soupeře přehráli, ale byla tam taková ztráta, že to je těžko dohánět potom v těch posledních zápasech. No a jsem rád, že nakonec jsem se s Floridou domluvil a budu moct pokračovat příštím roce. Dá se říct, že ta výměna třeba přispěla i k tomu, že nakonec se třeba rozhodneš na mistrovství nastoupit? Ne, to jste neměl. Co společného. A když je pravda, že jsem zase získal chuť do hokeje, ale to je daný tím, že jsem dostal se přijet to zhrát. Hokej není o jednom hráči, je to o celém mužstvu a aspoň minimálně o pět hráčích, s kterýma ty nastupy. Máš z toho radost teďka? A z čeho myslíš? Z toho hokeje, z toho hraní. No měl jsem. No. Na Floridě určitě. A cítíš teď jsem nehrál dlouho, takže ne. Co je příjemný, že jsi to podepsal už takhle před létem, že vlastně tam odpadá takový ten stres nebo ty jednání, že teďka máš jasno a můžeš se soustředit na přípravu i teoreticky na to mistrovství. Tak já si myslím, že s obou stran byl nějaký zájem a že jsme to mohli podepsat hned po tom tradu. Jo, tam jde o to, že já jsem toho názoru a i oni, že jedna smlouva by se měla dokončit a pak začít další, jo, pokud tam není žádný zbytečný tlak a tady v tom případě nebyl, takže jsme se domluvili tak, že sezóna skončí a pak uvidíme, co bude dál, ale si myslím, že kdyby jsme opravdu by dvě strany chtěli, tak tomu podpisu došlo rovno a ne. No, šlo o to, že Florida vždycky měla, nebo aspoň poslední 2-3 roky měla zájem a i minulý rok, když jsem mluvil s manažérem, tak říkal, pokud by byly nějaké problémy v New Jersey, tak my tě vyměníme. Nakonec dodržel slovo a došlo k tomu. Trošička mluvil o tom spojení s Martinem Bručinským, tak pokud bude fit, tak jak by se to zamlouval? To je trenéra rozhodnutí. Říkám znova, dejte mi čas a zítra Růži uvidím. Nějakým způsobem se domluvíme, co je dál. Je důležitý, že stihnete ten jeden zápas finál a že ještě máte šanci ten jeden zápas před, než to vypukne na ostrovce, vyzkoušet. Tak já hlavně, my jsme ještě neřekli konečný slovo, jestli budu hrát nebo ne. Říkám, já si myslím, že rozumný je počkat a vidět, jaký hráči budou k dispozici po prvním kole, protože máme pořád spoustu kvalitních hráčů, který můžou na mistrovství přijet a podle toho se rozhodnout.
to domácí mistrovství je specifický tím, že je tam obrovský tlak, když si to zažil před těmi 10-11 lety, tak jakou to bude hrát roli, jak jsi na tohle připravený. Ty jsi sice pod tlakem pořád, ale teď to bude ještě asi víc, že jo. A tlak je vždycky, pokud děláš něco naplno a záleží ti na něčem, na jakýmkoliv výsledku, tak vždycky je tlak. Že to bude o něco větší, protože to je v Čechách a myslím, že fanoušci jsou velké očekávání a možná nás jako hokejisty vidí daleko lepší, než my doopravdy jsme, protože těch týmů, co může vyhrát zlato nebo získat medaily, je spousta. A hokej se hrozně moc vyrovnal, ale minimálně 8 mají obrovskou šanci to zlato získat. Ne? Cítíš to, že bys si měl být jakoby tím tahounem, nebo bys... Ještě jednou ti to říkám, já nevím, jestli to správně vysvětluji, nebo jestli jsem zapomněl česky, ale říkám, že ještě zítra si sednu s Láďou Růžičkou, uvidíme, jak to bude dál. Kdyby teda si nehrál, tak... Tak bych fanděl na tribuně. Věříš tomu, že třeba Voras může být ten správný lídr po té sezóně, jakou měl, že už říkal, že by na něm mohl stavět, že on by mohl být to první pravý třídě? Ne, měl, musí, jako to... Jako sezonu jako měl Voraz a Jirka Hudler a Pleky a možná Palát vypadne s Tampou B. Já už jsem to zmiňoval asi před měsícem. Letos jsem viděl, že po dlouhé době, že Češi byli velkým přínosem a že táhli ty svoje mužstvo. Že opravdu rozhodovali zápasy a i v kanadském bodování jsme se dostali, dva hráči vlastně se dostali do první desítky, což v minulých letech vůbec nebylo. Takže je vidět, že máme kvalitní hráče, teď jde jenom o to, se to ukázalo tady. A uvidíme, jak to bude s Jirkou Hudlerem, jestli vypadne Pleky asi těžko a Palát možná Židla. Je tam spousta hráčů, Vrbata, takže máš spoustu hráčů, který ještě můžou přijet. Zabil ještě nějaký finál? Jak se to vyvíjí? Finále tady extralize. Jenom to, co jsem si přečet. Takže vím, že bylo srovnáno na 3-3 a že zítra nebo dneska se hraje, nebo já nevím, se hraje rozhodující zápas. Co se zeptám, jestli jsi zaznamenal, co se děje kolem Růži? Nemám vůbec slušení vůbec. Nevíš o tom nic, jako nebyl jsi to načet? No, tak samozřejmě jsem čet některé věci, jako co tu mám říct. Já jsem tam u toho nebyl a nemám žádný. Nevím, co k tomu říct, mně se to vůbec nedýká. Z ohledu na fakta, myslíš, že to může ten tým semknout, nebo naopak to na něj vytvořit ještě větší tlak? Říkám, já jsem ještě v týmu nebyl, takže nevím. Jste vypadal ten čas po konci základní části, byl jste pořád na Floridě, nebo vlastně na ledě, jak vypadaly ty poslední dny před odletem sem? Ne, to samozřejmě jsem si šel zabrzdit, to je byla ohromná hloupost, kdyby jsem dal 10 dní volno a v mojich letech určitě to nejde. Takže já jsem, byl jsem si brusit. To je hrozný skloutnutý zemi tady celou teďka. Ještě, že máme kožichy. Díky.